Celkem 5 zraněných si vyžádala nehoda automobilu v Mariánských Lázních. Jeho řidič ze zatím neznámých důvodů přerazil zábradlí, vjel přímo na chodník a narazil do zdi místního gymnázia. Přitom smetl dva chodce. Řidiče, který má podezření na zlomeninu páteře, i jednoho z chodců transportoval vrtulník do nemocnice. Tři lidé šli po chodníku v blízkosti Mariánsko-Lázeňského gymnázia. Najednou se na ně ze silnice přiřítilo auto. Jeden z mužů stačil uskočit. Dva 30-leté chodce, cizince, kteří ve městě studují. Auto ale srazilo. Já jsem jenom slyšela velkou ránu a bylo to dost takový deprimující. Auto ve dveřích a potom dva studenti tam leželi. Dáci teda, jeden celý skrvavělej. Druhý se chytal za břicho strašné bolesti. Vrtulník do plzeňské nemocnice transportoval jednoho z chodců s těžkým poraněním hlavy. Druhý utrpěl otevřenou zlomeninu končetiny. Řidič auta podle svědků ze zhora tady se otočil, chtěl pokračovat zřejmě nahoru. Tady ale dostal smyk na mokré vozovce, přerazil zábradlí, vjel na chodník a narazil do zdi gymnázia. Pracujeme s několika verzemi. Řidiče se mohlo udělat nevolno nebo nezvládl řízení. Všechno tohle je předmětem dalšího šetření. Pro řidiče přiletěl po vyšetření v nemocnici další vrtulník. Odletěl s ním na specializované pracoviště. Podle lékařů mohl utrpět zlomeninu páteře. František Niklas, televize Nova.